Po delší době tady máme zase skill testík, společně s Radim, protože Tomáš sice zpátky zdovolený, ale nechtěl hrát. Takže hrajeme spolu. Wow, děkuju. Jako takhle, Rady taky nechtěl hrát skill test, ale Rady nedostal prostě na výběr. Máme tady nějaký jako v klidu mapky, aby jsme se do toho dostali, než začneme zase hrát nějaký jako pořádný, jako super hardcorey, jo. Už se něco jenom tak jako na nervy je. Tak kámo, tak to byl safe. Teď jsem myslel, že to už net... Wow, já jsem tě chtěl předet, ale nechtěl jsem tě schodit. Viděl jsi to, jo? Viděl jsi to, jak jsem byl senzitivní. Jo. Ne senzitivní, senzibilní. No, sens něco se byl určitě. Kámo, to auto nebrzdí. To auto je, jak jo, kdyby... To vůbec nebrzdí. Jelo na ledě, prostě, jak cihla. Ale, podle mě, tady to auto, víš, kdo ho měl? Kdo? Tvoje první holka v GTA San Andreas. Tohle? Jo, hodně podobný. Pamatuješ si to, bydlá hned u Grow Street. Nevíš? Ty vole, já jsem si úplně jistý, jestli ho měla nebo ne, ale... Já jsem si myslím, že bylo dost podobný, bylo takovýhle jako... To jsem nechtěl. No tak nic, tak... To jsem ale fakt nechtěl, jakože já jsem se tím chtěl vyhnout, ale... Víš, ono to auto jako... Hele, víš nebrzdí co? To, no. Za to ti poradím. Couvej od nějakého bodu. Normálně to prostě tady musíš pracovat, protože tady jsou všude boosty. Takže tam, jak bude to ta T-čková křižovatka, tak... Když to auto je tak zvláštně jako... Že nesedí, jako by na tom mapu. Musíš si couvnout tady, abys to vyjel. Jo, tak možná nemusíš. OK. Dobrý. Můžu tady jet už normálně, prosím, nebo nemůžu? Jo, vypadá to, že tady to už můžete normálně. To je rozbitý, víš o tom, jakože je fakt reálně rozbitý, že se bukuje do těch textur. Tak to asi schválně, že jo? Oj. Jedu. Je to hrozný auto, každopádně to je prostě jako příšerný auto. Tak to je jakože udělaný schválně tak, že se jako zabuguješ dvěma kolama prostě do textury a nevědeš. Jo. To je jako, to musí... No jasně. To je z principu, aby ti to jako víc svadilo. Jo, dobře. A tohle je jenom rozjezdovka rady, to má prostě jako, tahle mapa má 50%, to je jenom na rozhejbání prstů, na procvičení prstokladu, víš? Sorry, že nejsem zvyklý na to, že je zabukovaný celý to auto, jako. Jo, no tak, to nic, to jako... Kamo, co to je prostě? Já to asi nechápu. To jsem nikdy neviděl, že by ty jsi pořád jako zaseklý na ty stejné věci. No jo, protože mi bugujou kola. A teď jako... tam couvni prostě, normálně si couvni a pak... No? A teď bacha, teď musíš zatočit doleva, jak tam půjde zajet doleva, a pak to couvat. Protože když tam necouvneš, tak tam bude boost. Já jsem tady v klidu, tady zatím dál to už není těžký, jo. Tady jenom prostě... Je to čistě o skillu v ovládání. Já vidím, jak se tam vzadu trápíš prostě. Vidím tě tam. Vnímám tě. Zřím tě. Jo, děkuju. Jako... Co vlastně znamená zřím tě? Používal jsi to někdy jindy i mimo avatar? Mám pocit, že je to prostě výmysl. Myslíš, že to je prostě jako... Jako překlad, no. A jak to bylo v angličtině? Ty vole, to už já nevím, nejsem fanoušek avatara, jako bych ji řekl pravdu. Cože? Nevím, mě to přijde jako koukat na cutscény, kámo, trošku. Jak jako koukat na cutscény? Jakože takhle. Tak. Rady je speciální pozorovatel filmu, protože Rady prostě přetáčí. Jako části, kde ale filmy, který jsem viděl, vole. Ale tak proč se na ten film koukáš znovu, když tam přetáčíš? Protože chci vidět jako ty svoje oblíbené části. Proč se nekoukáš jenom na sestřihy? To se můžeš koukat na TikToku, na takový ty napartovaný sestřihy. Jo, tam je skem s tím, že... Ty kužely jsou fakt krásný teda. Že jo, že jsou dobrý. To si mi mohl upozornit teda. Jakože je musíš projíždět? Že můžou krásně jako to prasknout pod tebou. Jo, tak to je celý for hry. Že musí prasknout, ne že můžou. Oni musí prasknout pod tebou. Jo. Tak dík. Aha, tady bouchají další. Wow.
Okej, okay, tohle jsem asi neměl dělat. Ale podal jsem to tak naprostej šéf a tohle se 5-minutová mapa, kámo. Já jsem přímo před cílem. Ach jo, ach jo. No nic, no, já tady docouvám do cíle a budem muset doufat, že Rady zvládne druhou mapu a něco líp. Už máš šanci se projevit. Mám tady o dost lepší auto. Tvoje oblíbený. Mhm. Tvoje je to tvoje oblíbený auto, že jo? Monster Truck samozřejmě, jo? Kámo, zbožňuju. Kámo, všichni miluje Monster Trucky. Já upřímně nechápu, proč ten Monster Truck ještě nemáme. Jakože jsem ho ještě nekoupil. To mi přijde vlastně divný možná trochu. Jakože jsi se koupil Monster Truck, jo? No. Co to bylo? Co to bylo? Co děláš? Mě vytlačuješ to na prst. Zaháknout klama, že jo? Jo, takhle. Jako jo, já si říkám, že už jsem si možná mohl koupit ten Monster Truck. Ty se prostě snažíš vytlačit ze silnice, chápu to správně. Nesnažím se tě vytlačit z ničeho, ty vole. Se mě normálně prostě snažíš vytlačit ze silnice, to není nic jinýho. Proč bych tě jako tlačil, ty vole, nikam? What the fuck? Proč tady jsou ty... Kamo, co tady... Kamo, co to je? Co to je Farmáře. Za traktorovej gang? Proč se do mě všichni rozjeli? Co to je? What the fuck? Nenajíždějí na to, kámo. Dobře. Ne. Jo, jasně, chápu. Ne. Ne. Kámo, co to je? Ten autor jsem dal prostě traktory, který to tady úplně rozbili. Kámo, co kámo, je? Ty traktoristi nemají žádnej chill. Absolutně. Vůbec. Nemají, no. Dobře, tak vedeš pro tentokrát. Ale dávej si pozor. Dávej si... Kámo, proč? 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 Tohle je fakt jenom otravný, jakože to není o ničem jiném, že to je jenom otravná mapa prostě. To je prostě strašně otravný, no ale zase využíváš ty věci, jak bys měl využívat, jako Monster Truck, že jo? No jasně, samozřejmě. To je správně. Jo, jo. Za mě to jako dobře, no, za mě prostě, by to takhle jako mělo být, jo. Tak ne. What the hell? O, kam jedem? Jo, to ještě neskončilo. Tady, my se vracíme a tady jedem nahoru, jo, a tady to začíná. Jo, jasně, on tady dá nezničitelný objekty přímo mezi to, mezi ty zničitelný, aby tě jako vyškolil. A jedem, 13. checkpoint z 27. Jdem dál. Kde seš? Přímo za tebou, já jsem byl hodnej a nevyužil jsem možnosti teď jako schodit dolů, protože si schodíš sám. To mi brzdí. Protože si schodíš sám. Jsem věděl, že se stane tahle situace. Že ty když dáš ručku, tak ono to zatočí víc. No se mi to zdá. No mám pocit, že to udělá jako něco, co by to dělat nemělo, ale... Já nevím, ne, nezatočí to víc. To bylo v San Andreasku, že když si zmáčknul ručku, takže to víc zatočilo. Místě, no. Ale tady to zatáčí automaticky těma zadníma kolama. Tady jdu dolů. Nebo? Ne, ne! To bylo moc. Jo, pecka! Tak jo, oba dva. Musíš jet pomalu a nevybuchovat, jestli to můžu dát radu. Jo, aha. Jo? Ty jsi myslel, že máš vybouchnout. No jasně, jasně. Jo, no tak to je špatně. Jako ty nesmíš právě vybuchovat. No. Ale víš jak, já když můžu, tak pomůžu prostě, jako, to není žádný problém. Ježišmarja, já jsem úplně viděl z mapy, ty vole. Pojď. Dokud bych dělal tady tu mapu, tak ho nemám rád. Jeď, kámo, to je hrozný. Tohle je fakt nepříjemný. Musím se zeptat, jsem slyšel nějaký výbuch. Co? Jo. Myslím si, že jsi tam znovu najel do té části, kde se dá vybouchnout. Je ne. To tak? Ne, ne, ne. Ne? Ne, já osobně? Tak. Já ne. No, jako ty osobně, že jsi tam najel. No, to byl Tomáš. To byl Tomáš? Není to, že jenom hraješ na Tomášovém účtě. Já nehraju na Tomášovém účtě. Dobrý. Tak jo. Dostal jsem se přes další část, doufám, že tady bude booster, mě zahodí úplně jako dopryč. Ne, nezahodil.
wallride s tímhle s tím. Skvělý. Aha, ty už jsi za mnou. No. Jsme dojel celkem. Já nevím, co jsi dělal jako. Chilloval. Já jdu zkusit wallride tady s tou věcí. Nebylo tak zlý. To nebylo tak zlý ve skutečnosti. Aj, aj, co se neměl dělat? Počkej. Počkej, kam mám s tím jet? Jo, aha. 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 Jo. Jo. Takže do trubky nahoru. Jo. Ale nevyleď z ní, jako jsem to teď udělal já. Aha. A tam o jeden level té trubky dolů, tak jedeš, jo, a tam musíš vyskočit. Tam musíš jakoby vyskočit, že jo, šikmo nahoru. Nahoru, na jasný. Tu platformu. Ale jako překvapivě, to má celkem grip jako na tom wallrideu. Že hráli jsme podle mě s o dost jako horšíma autama, který ten grip neměl jako vůbec, nepřijde ti? Oh shit, jo, no jako jsou auta, které jsou 100% horší. Krása, ale jako odhadnout, kdy tady máš vyskočit, to je teda jako bomba. To je fakt hard. To je to jako fakt pecka. Si dá možná dál tu kameru. Tohle v klidu. Občas ten nájezd na ten wallride je tady taky úplně za trest. A hop. Yes! Oh, ne, zastav! Ne! Co se stalo? Já jsem... Jsem přeskočil? Jo. A škoda. Dobrý, já jsem se dostal přes tady tu část. A teď jako mám tady najíždět přes stěnu, nebo... Co se má dělat tady? Jo, asi jo. Asi jo. Moment. Yeah. Chápu to správně. Já myslím, že musíš dělat takový to, tohle. Pojď, ne! Musíš se rozjet. Jo. Koro. Co když to dáš takhle jako na šikmo? Že uděláš jako... Jako... To by mohlo fungovat, když tam najdeš správně. Jako ve správnou chvíli. Jakože... No jasně. Podle mě, když narazíš do té zelený... Jo. Dobrý. Yes. A tady znovu to stejný? Mhm. Yes. Zé. Fakt musíš hodně rozjet, co? Yes! Už jsem našel ten grip. Máš ho, jo? Jo, ne, musíš na tu předposlední prostě jako víceméně mířit a být fakt rozjetej. A ještě ve správném úhlu. Jo. Jsem tam. Tam. Ale ty jsi za tou první, ne? Jo. Jo, máš. Ty kráso, to bylo dobrý. Kámo. To bylo férový. To bylo příšerný. To bylo kámo, to bylo hodně elegantní prostě jako, jak se tam nalít. To se musí uznat. A teda jako normálně nahoru. Jo. Je, ono se to staví na zadní. Podle mě musíš držet pětku možná u toho. A nebo tam najet pomalu. Jo, přidržet na začátku tu pětku a ne tak rychle. A ono to má prostě grip. Krása, jak to zařadí ten další stupeň, tak to prostě počkej, jede. Doprava nebo doleva nebo? Rovně. Máme jít jenom rovně. Wow, okej. Okay. Rovně a musíš být fakt rovně na prostředku. Rovně na prostředku. Ty kráso, a pak se musíš... z toho skokánku otočit, abys nedopadl na střechu. Dobrý, jsem tam. Měl jsem se sem dostat, že jo? Asi jo? Musím dělat mikrokorekce, ty vole. Jo, mikrokorekce. A pak až vyskočíš, tak se musíš převrátit takoby na kola. Okej. Okay.
Ne! Ne! Ne, ne. Dobrý. Ty sám vyskočil? To je, jo. Nice. Tak tohle. Uuu, pak jdeš posledně, no tak to je. Já doufám, kamaráde, že se propadává aspoň. Jo, teď vidím, už to vidím. Nemůžeš jet ani rychle prostě. Nemůžeš jet. Dobrý, já už jsem se bál, že tady znovu spadnu, to bych byl fakt naštvaný. To, aha! Si říkám, že nesmíš jet rychle. Aha, dobrý, já se respawnu. Ať tady neblokuju zbytečně. A ono to vypadá úplně, že tam pojedeš úplně jako krásně jednoduše a pak najedeš a úplně to dá facku. Takrát, že vůbec, ty vole. Ty krása. Mikrokorekce. Ono je blbý, jak to skáče. Že to prostě jako neodhadneš, kam to skočí. Ty vole. Dobrý, držím se přímo za tebou. Ha. Dobrý. Prosím. Ty vole, tak tohle to bylo, kámo, fakt zlý, ty vole. Ale fakt bolest. Jo. Pojď, to už to skáču. Jsem tam. Jo, a další balíky, ale ty už vypadají trošku civilizovaně. To jsou civilizovaný balíci. Ne, ježiš, já jsem levej. Kam jsem to čuměl, ty vole. Okej. Okay. Já jsem koukal někam do prda, ty vole, a spadnu. Jo, jedu. Můžu tady prostě... Jo, to jsem, nevím, jestli jsem to měl udělat, možná jsem to měl jako Tomášovu trubku, ale když jedeš prostě rovně pak, rychle, v těch trubkách, tak to přeskočíš. Takže nevím, jestli jsem to udělal správně, nebo špatně, ale udělal jsem to. Potom to je. Ale když to dáš, je jedno jakou cestou prostě. Přesně. Jsem přímo před tebou, tady to stačí jenom přeskočit, ale nepřeskoč to moc. Ale zatím v klidu, 23. checkpoint. Pohodinda prostě, klasický monster truckovej shit. Tak jo, dobrý. Ty kráso, víš co nás čeká, Rady? Víš co nás čeká? Další wallride. Přehoz. Tady, v tomhle tom. Přehoz. Je tady normálně legitimně přehoz. V tomhle. Tak přehoz v monster trucku. Pokud se nepletu, jsem asi ještě nikdy nedělal. To jsem ani neviděl, kámo, nikde. Začíná se mi ta mapa líbit. Konečně prostě něco spicy. Dal jsi to? Ne. Ani jsem nebyl blízko zatím. Snažím se vychytat ten správný moment. Jak on tam je já boost. Já spadnu před tím checkpoint. On tam je boost hned potom, takže ty můžeš asi jako vyletět rychlejc. Nebo jako dřív. A chytnout se, ale musíš být prostě ve správném úhlu, aby ti ten boost jakoby podržel a nedal no, dolů. To bylo moc brzo. Yes. To se tak buguje na těch těch, tohle je ono. Tohle je ono. To bylo dost čistý a přitom tam jako byla nějaká mezírka, jako, která mohla způsobit určité problémy. Řekni, že to je reálný checkpoint, ale prosím, řekni mi, dobrý, je. Yeah. Tak co? Jo. Už seš u wallrideu? Mhm. Uvidíš, to jako není to tak zlý, jak jsem si myslel. On tě ten boost dost jako podrží. Ty musíš prostě jakoby... Nevadí, když vyskočíš trochu dřív, ale musíš vyskočit rovně. Tohle je samozřejmě taky cesta. Udělat jako pětinásobný front flip. Tak já si myslím, že jsem asi dojel, kamaráde. Ne, to mi neříkej. Tady už je cíl Rady. To bylo dobrý. Ale spadni na něj. Tohle bylo dobrý. Nebo to nevzal ten boost. Ale bylo to dobrý, jako byl to dobrý ten, jenom jsem mířil jakoby moc nahoru. Jako ono je blbý, když míříš málo, ale tady to bylo trochu moc. Já nebudu tady mít tu lítací motorku, že bych tě mohl spectatovat. A jo. Mám vždycky rád ty mapy, kde ti dá na konci ten vrtulník nebo tu lítací motorku. To můžeš prostě jako koukat. Jo, je to ona. Je to ona, tak ukáž. Tak jdeme koukat.
No. Ty tam jedeš hrozně na šikmo. Ty musíš být víc jakoby oběma kolama jako paralelně s tou hranou a pak se jenom vyhoupnout, jakože dát doleva doprava, chápeš? Abys prostě jako letěl... Jakoby... Ne? Ty krás, ty jsi tam skoro spadl na ten checkpoint. O to se snažím. Ty kdybys vyskočil dřív, tak tam možná dopadneš reálně. Přímo do té díry. Ona tady je ta trubka i děravá, že to na to je možná dělaný, že by to šlo. No, no. Kámo, teda, když bys stalo o maličko pozdějc, tak dopadneš přímo do té trubky. Teda dřív. Ne, pozdějc, pozdějc. Ona ta trubka je na to i děrovaná, že tě k tomu podle mě jako vybízí v podstatě. Že jako můžeš, když bys chtěl. A jak jsme si řekli, prostě je to alternativní cesta, to se nepočítá jako podvádění. A je tam, a je tam, a je... Teď musel vzít ten checkpoint. Neříkám, že jsi ho nevzal. Nevzal jsem ho. Ale teď jsi byl úplně perfektně, jenom větší rychlost a spadnul bys přímo do té díry. No, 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 to je ono. Jseš tam, jseš tam, ty kráso. Nice, nice. Tak za okay. Ty vole, za to to stálo. To bylo dobrý, to bylo dobrý. Ty tady stačí jenom opatrně projet a jedeš do cíle. A finish je na dohled, tady nespadnout na té rovině, že jo? To je ono, to je ono. A rovnou do cíle. Jo. Krásná mapa, dobrá jo. Práce Rady, dobrá práce. Myslím si, že si to zaslouží like. Podívejte se na Radyho kanál, protože jsme tam taky něco točili a vidíme se zase příště. Čau. Čau.